jsme vybírali místa na mistrovství v rugby, tak jsme samozřejmě chtěli jet k moři. Zápasy se hrajou i v Nice, ale to za mnou je Cannes, protože my jsme nechtěli pláže s kamenama. Cannes leží na Azorovém pobřeží a z Nice se tam vlakem dostanete za 35 minut. Je to ale spíš místo pro smetánku. Je tu opravdu spoustu luxusních restaurací a hotelů a dost draho. Tak máme pláž s pískem. Která trošku plnou, no. Hned vám vysvětlím proč. Že to, co krásně vypadá jako pláž, tak je vlastně místo, který je úplně zadělaný lehátkama, nějakýma klubama, takže prostě na vodu ani skoro nevidíte, jak je to tady zacpaný. No, každá ta část patří asi nějakému jinému hotelu nebo majiteli, takže se tam nikam nepodíváte. I když, pozor, máte-li zbytečných 70 €, dostanete se tam na ponton a do čtvrtý řady, takže někam sem, takže uvidíte stejně prdlajs za 45 na den, pozor. Naštěstí se myslelo i na plebs, takže jim zbyla tahle ta část pláže, tenhle zbyteček. Slavný filmový festival v Cannes se odehrává zde, tady je Red Carpet. Tuším, že v květnu. Bohužel okolo i na hlavní třídě kolem moře je samý jeřáb. Všechno je to rozkopaný momentálně. Takže vyhlídkovým vláčkem to bude hlavně kolem lešení, palet, stavebního materiálu a plotů. Takže se pojďme podívat, jak to žije ve městě filmového festivalu v pondělí večer. Tady je draho. To byla doba, než jsme našli restauraci, kde mají víno za 5. Tak právě jsme si dali výzvu. Vzhledem k tomu, že jsme se tady nakoupili, aby jsme si zítra uvařili low cost oběd, spaghetti s párkem a s kečupem. No, tak jsme zjistili, že máme jednu důležitou věc a to je sůl, takže jsme si to dali jako výzvu. Vzhledem k tomu, že už jsme něco požili, tak co? Ty ne, jo, Milan nepije. Takže jsme si řekli, že vyhrává ten, kdo domů přinese slánku. Jako restaurací je to dost, no. Tak uvidíme, jestli to dopadne. Ale tady jde normálně mezi ty lidi a šlohni jim slánku, dělej. Škoda. Nám situace moc nenahrává, protože většina restaurací už sklidila stoly na zahrádkách, přece jenom je 14. A nebo jsou to jak to jmenuje? Co vyrábí zmrzlinu? Zmrzlina. Co vyrábí zmrzlinu? Jak se tam... Zmrzlina. No prostě tam nemají sůl, mají tam jenom zmrzlinu. No. Hele, je tam? Ne? Pohnulo se v tobě svědomí. Poslední den. Zloději z nás nikdy nebudou. Tak bych to udělala, ale... My sem chceme jít na rugby, no, zrovna se. No a jak to nakonec s tou solí dopadlo? Jako zloději bychom se neuživili. Na to nemáme talent ani odvahu. Takže Carrefour. S drahou může člověk bojovat návštěvou Kauflandu, protože tam se žene spoustu vín ve velkém cenovém rozmezí od 4 €, samozřejmě až po 50. Taky spoustu růžových vín na výběr. Další možnost, jak zatočit s drahotou nebo jak se jí vyhnout, je využít místních happy hours. Rosé za 3 pade, Hugo za 6.
levnější možnost se najíst asi skýtá místní tržnice a posezení okolo ní, tak to bude tak pro nás. Dobrota z tržnice. No nebo si prostě uvaříte v ubytování. Každopádně, kdybych měl hodnotit Rosé Bordeaux a Rosé Nice, tak Nice jsou mnohem lepší. Přestože na Azorovém pobřeží bývá kolem 300 dní v roce sluníčko, my ho viděli jenom 2 dny z 5. No, a až se mě někdy někdo zeptá, co si vybavíš, když se řekne Cannes, tak si vybavím bagry a chcanec. 5 dní tady a 3,5 takhle. Paráda. Tak hod místo pláže. Prohlídka, ano, mých oblíbených bot, kabelek, šatů. Jsme tady pěkně vytekli za jídlo, za pití, no a máme i něco tady zlatýho, výborně. Za kolik? Tak to je tajný, jo? Vyrážíme do Nice na rugby, vlakem asi TGV. Vůbec nevím, jestli máme vždycky do správného vlaku, protože jich tam jelo několik, ale přijel jako první, tak snad nás nikdo nevidí. Ale čekal jsem, že pojede 300 a jede výdekšnek. Vždycky uhodnout to, který automat máme použít na nákup lístků na konkrétní vlak, to je teda jako na vysokou školu. Jsme v Nice a jdeme se podívat k moři, protože ve 2 nebo ve 3 hodiny by se na nás mělo začít spouštět chcanec. Opět. Tak ať aspoň do té doby zkusíme se vykoupat. A fanzóna v Nice je na Masséna. Na náměstí promenády kousek od moře. No a tohle je přesně důvod, proč jsme radši byli v Cannes, protože ležet na šutrech už známe z ústecký Milady a není to nic příjemný. No je to tu hezky fotogenické, jenom to slunce chybí, no. Wow, hustý. Vodopády a výhled na Nice. Vrchol nad kaskádami. Tady bude asi ten nejlepší výhled. No jo. Ty krása. Tak zápas se blíží. I pička. A nebude jedna. Pojď, pojď! Měli jsme ještě v plánu jet do Monte Carla, ale vzhledem k tomu, jaká je tady doprava, tak si auto počívat nebudu. A vzhledem k tomu, jak dlouho jsme čekali na vlak z Nice,
cestou z rugby, tak jsme radši poslední den strávili zase na studích. No tak dneska poslední den aspoň se dalo pěkně dotknout ve vlnách. Takhle to dopadá, když někdo odejde a nechá tyčinky na dece. To je ale drzí věc číslo. Nakonec se mi asi víc než Cannes líbilo v Nice. Takže příště, až pojedu k Azurovému pobřeží, tak Cannes už bych si asi nevybral. Zase jsem si ale opravil názor na Francouze, protože byli všichni moc milí, přestože jsme neuměli francouzsky. Ale jinak zlatý Španělsko. Za měsíc v Torrevieja jsem zůstal skoro na svým, než to tady mi po 14 dnech na účtě zůstalo